Vítejte v provizoriu. Hele, tohle je dobrý, co? To už vypadá skoro jako studio. Hele, a kde mám oblek? Já chci oblek. Člověk, který dělá takovýhle pořad, má mít oblek, má vypadat důstojně, takže já chci nějaký oblek, abych vypadal aspoň jako šídlo. Počkej, tak ještě jednou. Vítejte v provizoriu a představujte si, že mám oblek. Hele, mým hrdinou minulého týdne byl tenhle chlápek. Bývalý elitní policista Karel Kadlec dnes opět stanul před soudem. S Českou kanceláří pojistitelů se totiž soudí o zhruba 400 tisíc korun, které podle něj pojišťovna za opravu aut požaduje neoprávněně. Kadlec tak stále neuzavřel svou zběsilou jízdu centrem Prahy, při níž před 2 lety v opilosti naboural více než 20 aut. O vině, tedy o tom, že pod vlivem 1,63 promile alkoholu v krvi poškodil nebo úplně zničil desítky zaparkovaných aut, se dnes u obvodního soudu nejednalo. Kadlec se totiž soudí, jak vysokou má zaplatit škodu. Elitní policista, který se ožralý neumí trefit auta mezi 2 auta, což je divný, protože to by se podle mě měli policajti učit už v prváku. Ale nejzajímavější je, že ten chlápek se soudí, fakt se soudí o zaplacení škody. Bývalý elitní policista neměl v době své havárie zaplacené povinné ručení a nyní u soudu rozporuje náklady na opravu hned 23 aut, které poškodil ve 3 ulicích během své demoliční jízdy. Tohle se mi líbí. Udělat v reportáži o tom, že byl někdo ožralý na mraky, otočku s kamerou, že se vám chce taky zvracet. To je dobrý. Takže abyste se cítili jako policista Kadlec, dáme to ještě jednou a zrychleně. Bývalý elitní policista neměl v době své havárie zaplacené povinné ručení a nyní u soudu rozporuje náklady na opravu hned 23 aut, které poškodil ve 3 ulicích během své demoliční jízdy. A ještě jednou. A ještě jednou rychleji. Tak a teď už se můžete taky cítit jako ex-policista Kadlec. Takže zpátky k němu. Chlápek rozporuje škodu, kterou udělal, když byl úplně na hadry. Co jste způsobil, pane Kadlec? Víte, co jste udělal? Ne. Nevíte, vůbec nevíte. Hele, to chce fakt koule. Být tak ožralej, že nevíte, co jste udělal, ale pak přesně víte, že na tom 5. autě zleva, který jste úplně na mraky nabořil, už ten škrábanec 100% byl, to je geniální. Jasně, všichni jsme se někdy strašně divili, když jsme se probrali z kocoviny, co všechno se stalo, když jsme byli opilí, ale obrana ve smyslu, hele, ty 4 lidi jsem určitě poblil, to je jasný, to se mohlo stát, to si nepamatuju, ale to 5. to si pamatuju, jasně, to se prostě nestalo, tak tohle asi neprojde. No a pak jsou tu další zprávy. Hele, tohle nejde, já už to mám dost, já chci dělat něco pořádného. Chci oblek odle premiér, chci pořádný studio, hezkou grafiku, nějakého kameramana, který ze mě udělá hezkýho člověka, takže já končím, já na provizorium kašlu, od teďka už budou jenom události. Luďka Staňka, já jdu pryč, na to se, to tady domontujte sami. No.